Hody v Josefově jsou jedny z nejnavštěvovanějších hodů v okolí. Zjíždí se sem chasi z celého okolí a zábava pokračuje do ranních brzkých hodin. Hory u nás v Josefově těžké není připravit skoro nikdy, protože jsme na to zvyklí, přestože ten covid tady nás straší už nějaký rok a půl, tak určitě nás tady bude strašit další tisíce let, takže všichni si pamatujeme, jak máme hory nachystat, ta tradice je staletá, takže víceméně žádný covid a žádná jináčí nemoc, snad nikdy to naše veselení, ať už v Josefově, nebo na celém Podluží, nebo na celém Slovácku, nebo na celé Jižní Moravě, kde ty hory mají svoji tradici, žádným způsobem nezastaví. Tady jsou první hody na Podluží, dá se říct. Jak to vnímáte, že jste vlastně úplně první, kteří začínají tu hodovou sezónu? My jsme vlastně pozvali okolní chase, jako Mikulčice, Moravsko a Lužice, že můžou jít s náma, když tam vlastně nebudou mít hody. A vedem to, že mohla být velká účast letos. Nemohla být větší účast, jako jsme vlastně první hody tady na Podluží. Hody začaly průvodem, který se vydal od místního kostelíka ke starostovi, kde stárci požádali o povolení konání hodů. Po starostově odsouhlasení se krojovaná zábava rozjela naplno. Starostu i s jeho manželkou vzali krojovaní dokola a poté se vydali k máji pod zelené. Je už tradicí, že do Josefova se sjíždí chasi ze širokého okolí. A tak v Josefově zahlédnete kroje z Podluží, Hanáckého Slovácka a i ze Slovenska. Připravit hody nebylo vůbec jednoduché, hlavně v této době. Vedlejší obce byly postiženy tornádem. Jak se to vlastně promítlo i do dnešních hodů, které jsou tady v Josefově? Tak zatím je tady účast hojná, sjíždí se, mám za to, zatím jsem ještě nezaznamenal, protože tady poskaku, jestli přijeli z Lužic, z Mikulči, z Moravské Nové Vsi, nebo z Rušek, ale co vím od signálu z Kasia, nebo co jsem se bavil, ať už s kolegy z okolních obcí, tak se sem připravují a já jsem rád, že prostě po těch útrapách si najdou chvilku a budou se snažit aspoň na ten jeden den zapomenout na to, co tam prožili. A je to důležité prostě tu hlavu na chviličku prostě vyfiltrovat u dobré písničky, u krásného vína našeho jihomoravského, s dobrými lidmi si popovídat a skutečně zapomenout na to hrozné, co tam museli zažít. V Josefově je takový zajímavá věc, že je tady prostě strašně moc krojovaných přijede. Čím to je? Já bych řekl, že je to tím, vlastně, že jsme největší, vlastně jedni z největších hodů máme jenom díky tomu, že jsme vlastně takové první hody, kromě teda Polužicích a Lužice z pochopitelných důvodů tento rok nejsou, takže my máme ty první největší hody. Jsme takový střed z toho Podluží, takže se k nám v podstatě sjedou úplně všichni a ta tradice přetrvává, ta tradice je hezká a jelikož tady každoročně jezdí moc lidí a každoročně se baví, máme na to hezké ohlasy, tak tady každoročně přijede čím dál tím víc lidí. Jak jste se těšili po době covidové vlastně náhody? Nemohli jsme se vydečkat, až tady se sjedou všechny chasy a oslavíme tady se všema. Kluci, zeptám se vás, co pro vás znamená kroj? Tradice, folklor, něco do čeho, k čemu jsem byl vedený, vlastně kamarádi, vlastně k čemu jsem byl vedený od malíčka. Něco k čemu, mám to v srdíčku prostě. Musí to být asi v každém z nás. Pod zelené přijížděla jedna chasa za druhou a plat se plnil krojovanýma. O obrovské překvapení se postarala mikulčická chasa, která si vzala mezi sebe hejtmana Jihomoravského kraje Jana Grolicha.
Já jsem tady byl loni na Hodech, takže už to trošku znám, ale co mě překvapilo, protože jsem opravdu před chvíličkou přijel, hned mě odchytli místní starci, abych tady měl nástup a zrovna byli na řadě Mikulčáci, takže to mě opravdu potěšilo, že jsem ten nástup mohl si užít s nima a hned potom mě odchytili tady starci z Hrušek a z Moravské, že si s nima mám dát panáka, takže to bude trošku asi náročnější než ten loňský rok. Co říkáte na tu sounáležitost vlastně toho Podluží? Je to úžasný a musím říct, že zvlášť letos je to prostě paráda, že klobouk dolů, že ti starci z těch okolních obcí, z těch zasažených a nejenom tornádem, ale že Bojanovice měli problémy s povodněma, že prostě na to jsou schopni zapomenout a ten víkend si tady užít. Je to prostě parádní. Jak se vám tady vlastně líbí v Josefovi a celkově na Podluží? Nemyslím teďka, co se týká zrovna toho tornáda, co se stalo, ale celkově. Tak jako za mě toto je prostě Jižní Morava. Jako pokud se někdo poznat Jižní Moravu, tak musí přijít na takovýhle hody. To je prostě nepopsatelný zážitek.